naše produkty nosím a běžně používám a přišel jsem na jednu skvělou věc, že díky nim a v podstatě můžu dělat to, co mě baví a v čem jsem dobrý nebo v čem se ještě dále zlepšuju, ještě lépe, než jsem dělal doteď. To znamená, nemusím myslet na to, že mi to někde tahá, dře, nebo že to je těžké, a nebo že to nefunguje. Ono v podstatě to funguje lépe, než jsem čekal. A možná jsem trošku na tajňáka zkoušel i jiné produkty. A ono to nanosilver fakt funguje. Takže bych ti chtěl poděkovat a říct ti, pokračujte v dobré práci. A tím i doporučit vám všem ostatním značku nanosilver. Za to samozřejmě děkujeme, na to jsme patřičně i hrdí, i díky takovým těžkým zkoušečům, jako si ty, a testerům, všem testerům samozřejmě. A možná právě proto bychom byli rádi, kdybyste využili maximálně toho našeho nového poslání, to nejlepší pro vás, tady a tady.